Tady startovní číslo 2, opěčka Škoda Fabia RS a za volantem stojí... Je to Pontus Tiedemann se sporujecem Jonasem Anderssonem.
Oh,
Páti skončili Pontus Tiedemann a Jonas Andersson. Švédští hosté ve voze Škoda Fabia R5 startovali v ústopečích poprvé a včera dokonce chvíli sahali po prvním místě. Výrazně je v rámci výsledkové listiny srazil včerejší defekt pneumatiky, ale ty testovací kilometry, ty cenné kilometry na asfaltu jim nikdo nevezme. Takže ještě potečka. I'm very happy, very nice rally. Okay, and is possible to start in another Czech race this year? I don't know, not yet, so maybe not, so, but yeah, we have some WRC event coming now, so we need to take this first and do the best, and but for sure it's a very nice rally here, so I hope we will come back some year. Především světový šampionát, konkrétně kategorie WRC 2, ve kterému aktuálně patří první místo.